Tyflo servis nové prostory potřeboval, protože ty původní už nevyhovovaly. Takže prostory se rekonstruovaly zhruba dva měsíce, kdy teda probíhala vlastní ta přestavba. My jsme se nastěhovali v půlce května a dávalo se to dohromady. Samozřejmě za provozu, protože nemůžeme si dovolit přerušit ten provoz, že by jsme otevřeli třeba až za dva měsíce. No a přineslo to to, že vlastně to centrum se zvětšilo zhruba o takových 50 metrů čtverečných a a vznikly nové prostory jak pro klienty, tak pro zaměstnance. Možnost nahlédnout do speciálně upravených prostor měla i široká veřejnost. Lidé s těžkým zrakovým postižením se tady učí samostatnosti a spádová oblast tyfloservisu je poměrně veliká. Ročně my máme kolem zhruba takových 250 klientů, kteří jsou teda z Královéhradeckého i Pardubického kraje. Někteří sem přijdou jednorázově nebo několikrát, někteří nás navštěvují dlouhodobě, když nacvičují nějakou dovednost, která teda, kde je potřeba, aby se s námi setkávali další dobu. Opravy prostor přišly zhruba na milion korun. Další finance pak byly investovány do cvičné kuchyně pro osoby se zrakovým postižením.